Dobrý den, tady Ben Glinsky, zakladatel a generální ředitel společnosti LiveGood. Za posledních 20 let jsme uvedli na trh a provozovali jedny z nejúspěšnějších produktů a společností v celém odvětví síťového marketingu. Pomohli jsme 100 000 lidí po celém světě získat dodatečný příjem z domova, vyplatili jsme téměř $1 miliardu na provizích a objevili jsme se na celém internetu a v časopisech, novinách, dokonce i v televizi. Lidé se často ptají, jak to, že naše společnosti jsou tak úspěšní, zatímco tisíce jiných selhaly. Odpověď je jednoduchá: načasování. Rozpoznání trendů v odvětví síťového marketingu, trendů ve společnosti, trendů v ekonomice. Inflace je vyšší než kdy jindy, ceny benzínu rostou, což způsobuje zvyšování účtů za komunální služby, zvyšují se platby za hypotéky a nájmy, cestování je stále dražší, lidé hledají způsoby, jak ušetřit, aniž by přitom ohrozili kvalitu. Z toho záda důvodu se odvětví síťového marketingu nachází na velké křižovatce. Výrobky dospělé kdy jsou šílené styl by si věc prostě lafte předražen jen proto, aby společnosti svoje mohly vyplácet vysoké provize a kompenzační plány, ale vzhledem k tomu, že nákupní zvyklosti se odklonily od dražších výrobků a hledají lepší hodnotu, tento model prostě neodpovídá tomu, kam se toto odvětví ubírá. Pokud se podíváte na některé z největších společností v odvětví síťového marketingu, jako jsou Herbalife, Asana a Nu Skin, jejich tržby klesly až o 20% oproti stavu před rokem, zatímco tržby společností jako Walmart a Costco vzrostly o 9% a 12%. Podle slov našeho ředitele síťového marketingu Nadura Kazany jsou dny, kdy se prodávaly předražené výrobky, aby pár lidí na vrchole kompenzačního plánu mohlo zbohatnout. Proč? Proto jsme vytvořili společnost LiveGood. Ve spolupráci s úžasnými odborníky na zdraví a wellness Ryanem a Lisou Gutkinovými jsme vytvořili řadu nejkvalitnějších doplňků stravy na světě, které lidé potřebují, a zpřístupňujeme je až o 75% levněji, než kolik si účtují jiné společnosti za méně kvalitní produkty. Vezměte si například naše organicky superčervené, pravděpodobně nejlepší produkt pro zdraví kardiovaskulárního systému, jaký byl kdy vytvořen. Vyšší kvalita s větším množstvím antioxidantů než dokonce nejprodávanější neekologický superčerveně, a to za méně než poloviční cenu. A co třeba CBD olej? Jiné společnosti prodávají 500 mg z CBD olej až za $80. Ten náš je nejkvalitnější CBD dostupný kdekoliv a se 750 mg CBD je o 50% silnější za pouhých $18. A nejen to, na každý z našich produktů nejvyšší kvality se vztahuje plná 90-denní záruka vrácení peněz za prázdnou láhev. Pokud si některý z produktů LiveGood, který si objednáte, absolutně nezamilujete, jednoduše pošlete prázdnou láhev zpět a my vám vrátíme peníze v plné výše. Bez jakýchkoliv otázek, co to všechno pro vás znamená. Kromě toho, že máme produkty, které se prakticky prodávají sami, ve společnosti, která je dokonale sladěná s měnícími se nákupními zvyklostmi na trhu, vám dáme k dispozici všechny nástroje, systémy, webové stránky, videa, školení a vše, co potřebujete, abyste si mohli vydělat další příjem snadněji a rychleji než jakákoliv jiná společnost v oboru. Ve skutečnosti je toto video, které právě sledujete, součástí nejsilnějšího marketingového systému řízeného silovou linkou v oboru, který vám umožní rezervovat si bezplatnou dočasnou pozici v naší společnosti ještě předtím, než se budete muset zavázat k tomu, že začnete cokoliv dělat. To znamená, že když na toto stránce zajdete svůj jméno a e-mail, okamžitě vám rezervujeme pozici i všem, který udělají točení po vás, jukšimi čem, šíje za žádnými podvázu powerliny, když tvist takové že uzavírka, který si můžete pozici ruku zamknout nebo ší propásnout. Každý, kdo si uzamkne svou pozici tím, že se stane členem LiveGood za pouhý $90 měsíčně plus jednorázový partnerský registrační poplatek $400 se posune na začátek powerline nad všechna, kteří čekají. Tyto lidé jsou pak umístěni do naší rychle se plnící nucené matice Thief Card and před všechny lidi pod nimi v powerline.
Každý člověk je tedy v Matici umístěn na nejvyšší dostupné pozici za svým zapisovatelem. Tím, že se stanete členem LiveGood, ušetříte až 75% z nejkvalitnějších doplňků stravy na světě, které udrží zdraví vás i vaší rodiny. A pokud se vám stane, že se pod vás v Matici umístí několik lidí a vy se vyděláte několik $100 měsíčně navíc nebo několik $1000 měsíčně navíc, bude to ještě lepší. A díky tomu, jak náš plán odměňování funguje, máte potenciál vydělat v Matrixu přes $2000 měsíčně, aniž byste museli zapsat jediného člověka. A pokud se rozhodnete sdílet produkty a příležitost LiveGood s ostatními, můžete vydělat podstatně více. Díky našim odpovídajícím bonusům totiž stačí, když zaregistrujete jednu osobu a zdvojnásobíte svůj výdělečný potenciál. Vzhledem k tomu,